Vás vítám u nového videa a dneska pro vás mám úlovky z knihovny. V knihovně jsem nebyla hrozně dlouho, takže jsem po možná několika letech platila pokutu. Ale bylo to tím, že jsem byla pryč. A mám tady teda 5 knížek, z toho 2 už jsem četla, ale to vám vysvětlím za chvíli. První z nich je teda, nebo jsou půlminutové horory. Já jsem tuhle knížku četla asi v 8. třídě, totálně jsem žrala, protože tam je 72 příběhů, každý je většinou tak na tu jednu stránku, maximálně 2, a dokáže vás to fakt vyděsit. Některé jsou fakt strašidelné, některé se mi jako v hlavě utkvěly doteďka, tak jsem říká, že si to přečtu znovu. Takže půlminutové horory. A pak tady mám teda Farmu zvířat od Orwella. Taky jsem ji četla, bylo to, myslím, že to bylo 2-3 roky zpátky v létě. A právě na to léto se to tak hodí, já jsem to četla, když bylo deštivo, teďka jako tomu počasí odpovídá. A chtěla bych si to přečíst znovu, protože tahle knížka je jedna z mála z klasik, co se mi fakt líbila. A Farmu zvířat bych doporučovala úplně všem. Má to myšlenku, má to pointu a je to prostě skvěle napsáno. Pak tady mám knížku Viva la Revolución. A tahle ta knížka je o příběhu jakoby o revoluci na Kubě a prolíná se to jakoby i s Československem, jak jsem pochopila. A prolíná se to hlavně tady napsané, že se to prolíná ve strhující proze, komponované v dialogu s novelou Stařec a moře. Já jsem teda Stařce a moře nečetla, ale tady už jako na začátku je hned napsané. Neměl jsem se pouštět tak daleko, rybo, oslovili. Nebylo to dobré pro tebe ani pro mě. Je mi to líto, rybo. A jsou tam prostě takové jako úryvky z té knížky a je to jakoby do té doby a je to tenoučké. Myslím si, že by mě to i mohlo bavit. A jsou tady i fotky, což já teda jako fotky v knížce oceňuji úplně na maximum, protože to prostě dodá tomu příběhu grády. A má to teda 100 stran, takže Viva la Revolución. Pak tady mám knížku Moc. Já už jsem ji teda začala číst a už jsem ji hned odložila. Já jsem došla na stranu 60 a já miluju tajemství. Tu knížku zbožňuju, ale ta Moc to už je takové jako, myšlenka je dobrá, ale hodně se to opakuje. Tam prostě máte na 10 stránek jedno téma a na každé té stránce je to napsané jakoby to samé, pořád dokola. Takže to už jako jsem teď nedodložila. Ale jinak jako mě to docela mrzí, protože jsem si to chtěla přečíst a tahle ta série je pro mě neskutečně motivační, ale jako bohužel no. A poslední knížka je teda Angličtina za 24 dní. Je to jakoby pro samouky, ale je to od počátku, jakoby není to takové to jako I am, you are a takové ty. Ale je to, jsou tam většinou dialogy, gramatika a tak dále. A je tam i dovolená, cestování, úplně všechno. A já teďka, jako té doby, co jsem se vrátila z Kréty, tak bych chtěla tu angličtinu jako více si procvičit, protože moje škola vyžaduje trošku vyšší úroveň, než jakou třeba já mám. I když ta moje úroveň pro cestování je dostačující, jak jsem poznala na Krétě, tak bohužel, takže proto tady mám tuhle knížku. A to je teda všech 5 knížek z knihovny. Napište mi, jestli jste teda něco z toho četli a já se na vás těším zase u dalšího videa. Ahoj!